Dobrý den, já vás vítám u tohoto dnešního velmi zajímavého panelu. Tito pánové, kteří sedí dneska vedle mě s těmito zajímavými přístroji na jejich ústech, jsou čeští nanotechnologové a vědci a kapacity v oboru nanotechnologií, které Česká republika vyprodukovala. A my dnešní rozhovor natáčíme z LA, kde se koná konference TechConnect 2018. A tato česká business a výzkumná delegace přijela právě na tuto konferenci letos reprezentovat Českou republiku. Já bych poprosil každého z nich, aby se v krátkosti představil a řekl, jakou instituci reprezentuje. Tak začnu od pana Procházky tady po mé pravici. Já si dovolím sundat na nanorespirátor a já reprezentuju firmu HEAD3DA, která vyrábí baterie a momentálně staví první gigafactory v České republice. Zároveň jsme absolvovali roadshow a chceme tady ve Spojených státech a chceme postavit další fabriku právě zde. Takže mapujeme terén a získáváme podporu. Tak já se jmenuji Jiří Kůs a já vlastně reprezentuji Asociaci nanotechnologických firm České republiky. My se vlastně už čtvrtým rokem snažíme v projektu Česko je nano popularizovat české nanotechnologie a vyslat světu jasnou zprávu, že patříme mezi světovou špičku. A v podstatě kde jinde to reprezentovat nebo to ukázat než ve Spojených státech. Vedle toho moje taková druhá pozice je pozice vlastně zakladatele nebo spoluzakladatele a ředitele firmy Nanospace. To je tady ten úžasný polštář, který používá nanomembránu a slouží vlastně alergikům. Je to v podstatě jedinečná technologie zatím na světě. Tak děkuji. Já se jmenuji Luboš Komárek a jsem manažer klastru Nanoprogress. Klastr byl založen v roce 2010 a funguje, podporuje spolupráci firm a výzkumných institucí a pomáhá získat financování pro realizaci výzkumu v nanotechnologiích a táhne nanotechnologický průmysl dopředu. Tady jsme hlavně díky vlastně nanoasociaci, která popularizuje nanotechnologie, a díky agentuře CzechInvest, která tuto akci pomáhla organizovat. Tak dobrý den, já se jmenuji Honza Buk, jsem ze společnosti Pardam a my jsme firma, která se zabývá vývojem a výrobou nanovlákenných materiálů. Jsme jediná firma na světě, která vyvíjí a vyrábí anorganická nanovlákna. A pak jsme firma, která vyrábí polymerní nanovlákené membrány pro filtrace vzduchu a vody. A do LA jsme přijeli prezentovat náš nový produkt BreeSafe, které tady kolegové mohli mít na sobě a demonstrovat. A pak samozřejmě celou řadu dalších našich produktů a hlavně i služeb. Hledáme partnery pro vývoj a výrobu. Já moc děkuju. Já jsem se nepředstavil na začátku. Já jsem Míra Tenkl a společně s kolegyní Hankou Němcovou, která se vám v krátkosti ukáže a doprovodí tento mužský panel příjemným ženským elementem. My reprezentujeme CzechInvest a spolufinancovali jsme tady příjezd těchto skvělých firm na tuto akci. Já bych sem otevřel druhé kolo otázek a zeptal bych se jednotlivých účastníků, asi začnu z druhé strany teďkom od Honzy Buka. Proč jste přijeli právě sem a co si chcete z této akce odvést? Tak my jsme byli na TechConnectu už v loňském roce ve Washingtonu a tahle akce pro nás znamená možnost prezentace naší firmy v okruhu velmi zajímavých firem, ať už se to jedná o startupy nebo o velké korporace. A už v loňském roce jsme navázali několik zajímavých kontaktů, rozjeli několik zajímavých projektů a rádi bychom letos na to navázali. Tak my jsme přijeli hlavně, je to tady první akce, které se účastníme po akci v New Yorku. Je to spíš první taková výstava. Přijeli jsme hlavně, abychom se rozhlídli, co vlastně tady dělají výzkumníci v těch nanotechnologiích a jak daleko jsou firmy, abychom mohli pomáhat do budoucna našim členům ve vstupu na tento trh. Tak my se vlastně jako asociace už několik let v rámci projektu ekonomické diplomacie snažíme prezentovat české nanotechnologie ve světě. Od Spojených států až já nevím, po Rusko, Turecko a jak říkal Honza Buk, tak my jsme vlastně v loni byli poprvé na TechConnectu ve Washingtonu a nám se ta akce vlastně z toho, co jsme viděli zatím ve světě, tak hodně líbila.
která jako veletrh je to vlastně taková minimalistická možná výstava, to nejsou velké stánky tady, ale je tady vidět jednak průřez toho, co se v nanotechnologiích děje, protože Spojené státy patří ve výzkumu ve špičce, nebo ve světovém, na světové úrovni. A zároveň jsme už v loni vlastně na tom TechConnectu na východním pobřeží, tak jsme našli zajímavé kontakty. Vedle toho třeba pro, když si přesednu na tu druhou židli té mé vlastní firmy Nanospace, tak jsme tady v loni našli novozelandskou firmu Revolution Fibers, která se zabývá něčím podobným, a pak jsme si dopisovali, posílali ceny, ale to jsou tady znovu, takže my se s nimi zase vlastně teď uvidíme odpoledne, až to budeme dělat vlastně tu happy hours. A takže to pokládám za té spousty výstav veletrhů, co ve světě jsou, za určitě jednu z nejzajímavějších, co já jsem osobně viděl. Tak proto tu jsme. Děkuji. Já bych zmínil, že jak mateřská firma Advanced Materials, tak HEDA se dlouhodobě angažují ve Spojených státech. Advanced Materials zde vyrábí již své fotokatalytické nátěry pro americký trh a kanadský. A co se týče nanoteku jako takového, no tak my jsme z nanotechnologického oboru, to znamená, je to naše akce. Takže my se účastňujeme všech těchto akcí, včetně té loňské ve Washingtonu. Jezdíme po dalších nanotechnologických akcích a tam to v podstatě združuje takovou tu konstruktivnější část obyvatelstva a my se mezi nimi cítíme dobře a dokonce bych řekl, že se máme i čím pochlubit. Pane Procházko, abych se vás zeptal ještě na jednu otázku. Mě by zajímalo, jaký je postavení nanotechnologického průmyslu českého ve světovém měřítku. Jak si stojíme, jakou úroveň nebo na jaké úrovni jsou české firmy, české výzkumné instituce, český výzkum jako takový v porovnání se světem? Tak Češi na to jdou jinak, takže my jsme všichni vlastně takový hybridní firmy, takže my bychom měli být správně startupy, pak sehnat nějaké financování a potom jako jít do velkého. Ale my prostě to děláme po českém způsobu, takže mašírujeme a financujeme prostě ze svých vlastních prostředků. A čímž jsme se dostali, jak bych řekl, trošičku víc dopředu, než by se očekávalo. Každá z těch technologií je dneska připravena vlastně na globálně, na prostě velké uplatnění. Takže když bych to vzal, tak všichni, co tady sedíme, tak jsme schopni tu technologii vzít do globálního měřítka a financování, odpovídající financování, to může samozřejmě maximálně akcelerovat. Já bych řekl, že my jsme za ty léta udělali svoji práci, co se týče vývojové záležitosti. Tam samozřejmě pokračujeme dál, ale nyní je to všechno zralé pro velké měřítko. Dvou zástupců reprezentující průmyslovou část, pana Kuse a Honzi Buka, bych se zeptal, jak těžké nebo lehké je prosadit se v oboru nanotechnologií nebo s nanotechnologickými technologiemi komerčně, jak je těžké je prostě prorazit do toho průmyslu. Teď napadlo, kdybych to byl býval věděl, tak bych to udělal znovu. Není to vůbec jednoduchá cesta. Není to jednoduchá cesta, platí to, co říkal Honza, že vlastně jsme šli do toho s vlastními prostředky. Procházíme tím údolím smrti, se tomu někdy říká, u těch firm, kde vlastně máte úžasný nápad, to nějak financujete. A víte, ono se hodně mluví o startupech, ale všechno je to směrované na IT, když vymyslíte nějakou úžasnou aplikaci, najdete peníze, tak je vyděláte během jednoho roku. Než to u těch materiálových firm, jo, ať už jsou to baterie, nebo já nevím, respirátory, tady prostě ty lůžkoviny s nanomembránou, tak to všechno trvá mnohem déle. To je několik let, já nevím, 4-5 let, než vy se dostanete k tomu produktu. To vás stojí spoustu peněz, to je neustále v těch záporných číslech. Takže vám nikdo, banky vám nepůjčí peníze a nedostanete se do žádných projektů podpor, maximálně velmi krkolomně přes vlastně nějaké, já nevím, tak třeba Cluster je takovým příkladem, kde se nějaká podpora dá najít, ale je to velmi obtížné a v České republice chybí prostě ten rizikový kapitál, který je ochotný i tady do těch složitějších věcí. Jo, ono se to trochu nějak se zdá, že to uvědomění si na úrovni ministerstva průmyslu obchodu, že se objevuje, ale
pořád to není. A Spojené státy právě jsou příkladem toho, kde jsou bohatí lidé ochotní a zvyklí investovat i do takových projektů. Hmm. No, takže ta moje odpověď je, to nelehká cesta, jo, která nás stojí. My v tom, ale máme své peníze a pozemky, já nevím, které jsme tam vložili, je to velmi riskantní, ale zase prostě to vyžaduje mít tu vizi a vidět to před sebou, že? Jo, tak já dám slovo Honzovi. Tak já nemůžu než souhlasit, my jsme vlastně si tu cestu prošlapávali od samého začátku, my jsme začali od vývoje nanovlákených materiálů, pak jsme ladili technologie a ve finále jsme pak začali vyvíjet i vlastní produkty, takže ta cesta je dlouhá, nám to trvá už 8-9 rok a začínáme vlastně a stojí to spoustu peněz, spoustu času, spoustu nervů, ale jak řekl Jirka na začátku, kdybych to byl býval věděl, tak to udělám znovu, protože ten potenciál my v těch našich aktivitách, v těch materiálech, který my vyvíjíme a vyrábíme, vidíme obrovský a věříme, že i díky tomu, co děláme, tak se třeba zlepší svět kolem nás. Hodně se tady točíme kolem financí, financování nanotechnologických technologií a tak dále. Narazili jsme na to, že samozřejmě ten rizikový kapitál je trošku k těmhletěm projektům odtažitější než například k softwarovým projektům, které lze naškálovat v kratším časovém horizontu a ve větším měřítku. Přesto nějaký možnosti existují a právě tuhle tu oblast reprezentuje Luboš. Tak bych se chtěl zeptat Luboše, jaké možnosti financování nanotechnologických projektů v České republice existuje? Tak samozřejmě firmy mají několik možností. První z nich je, že se můžou dostat třeba do programu Horizont, ale tam v těch evropských programech je většinou ta příprava velmi náročná, velmi detailní a ta možnost nebo ta úspěšnost je velmi nízká, něco kolem třeba 3-5%. Takže to je složitá cesta. Druhá jednodušší cesta je přes národní projekty, ale ty na druhou stranu velmi administrativně ty firmy zatěžují. Takže potom je třetí cesta a tu vlastně děláme my, že klastrová organizace na sebe převezme veškerou tu administrativní zátěž, pomáhá ten projekt připravit, pomáhá k definici, aby ty výstupy byly velmi blízko aplikačnímu potenciálu do průmyslu. A poté udělá projektovou žádost, získá financování a celý ten projekt řídí a administruje. A nám se povedlo do toho výzkumu získat finanční podporu v řádech stovek milionů korun a podpořit zhruba 25 až 30 subjektů v těch nanotechnologiích. A velmi hezké je, když ty výsledky opravdu vidíte, že z toho vyleze nějaká technologie, vyleze z toho něco, co opravdu ten průmysl může uchopit a pokračovat třeba ve vývoji produktů nebo dalších zařízení, že z toho nelezou jenom určité zprávy a prostě takové papíry, které k ničemu do průmyslu nejsou. Takže. Děkuju moc. Já si myslím, že nám pro obrázek, jak fungují nanotechnologie v České republice, tohle to stačí. Já moc děkuju našim účastníkům tohoto panelu a budeme se těšit zase někdy příště na viděnou.